jsem strašně naštvaný z té prohry, protože jsme měli mnohem víc šancí než Boleslav. Boleslav skoro žádnou tutovou šanci neměla. A my svojí bojovností, poctivostí si vytvoříme, i fotbalovostí se dá říct, si vytvoříme tolik šancí a neproměníme to, tak nás to prostě mrzí, no, taková ta prohra, protože je fakt krutá. Tak prohra se vždycky hodnotí špatně. Zvlášť, když jsme za stavu 1-1 měli v podstatě tři víc než tutový šance. Já, Máša a Kaba. No, tam jsme spresovali, tam byl nějaký skluz, myslím, s Janem jsem tam šel nějak do skluzu a ten balon se nějak ode mě nebo ode něho, sám nevím, odrazil zrovna k nám, byl to jako super pressing od celého týmu a potom Tomáša naváděl, tak jak nás to trenér učí, nás to naváděl to na prostředek, já jsem to jako křídlo roztahoval, pak jsem to dostal a jelikož jsem pravák, tak klička na prostředek a na přední tyč, protože mi přišlo, že na tu první tyč to projde určitě a díky bohu, že to prošlo. Pro mě netradičně hlavou. Teďka, když nad tím tak zpětně přemýšlím, tak jsem to možná mohl zkusit si zpracovat na prsa, ale mně přišlo, ten balon byl strašně vysoký. A já nevím, já to chci se na to podívat, podle mě to bylo 15 cm od tyče, 10-15 cm od tyče. Já pořádně nevím, kluci něco říkali, že se jim v poslední chvíli zasvítilo sluníčko do očí, tak to nějak blbě viděli, pak to tam nějak náhodně propadlo a taková trma vrma do brány. Já sám nevím, tam prostě ten poslední gol, to vůbec nevím, jak se stalo, tam nevím, a ten roh, tam se to nějak nedohodlo, pak jsem z ničeho nic hlídal já největšího jejich hráče, jako já jsem hlídal jsem ho, co to podle mě šlo, a pak se to nějak ode mě odrazilo do brány, jako měl jsem ho určitě uhlídat líp, to jako beru na sebe, ale nemůžu hlídat největšího hráče, no.